Tak je 4:15 ráno, ptáčci už krásně zpívají a já jsem na cestě za Julí. S ní potom půjdeme za Luckou, spolu půjdeme na FCH a tam potkáme další lidi a jdeme se podívat na eklips, na zatmění slunce, který bude až, myslím si, že v roce 2070, nebo nějak tak až za hrozně dlouho. Takže jdeme na Cleve Hill, bude to takový výšlap, takže mám na sobě asi milion vrstev oblečení, ale bude to stát za to. Takže vám to budu fotit a natáčet. Lucí asi nevstala, anebo už je možná na cestě, měla tmu v pokojičku, takže jsem nabrala jenom Julie a ty jmenuje FCH. Dobrou chuť. Děkuji. Tak jsme na cestě a nakonec je nás jenom pár statečných. Ale vám mají ještě před autobusem a to už bude asi všechno. Pitbull Park. Je to fakt hezký. Gathering. We got some Mickeys. Did you? Your turn, Marker. Don't run a cat. Okay, let's some salami. We are going this way, right? To je hezký. Přízemní mrazíky. Kde se? England. Ovce! Chips! Okay, let's go. Come on. Yeah. I wanna like cartwheel. You going? Gina. It's beautiful. Don't try to jump across. Just accept the fact they're gonna get wet. Why are you screaming? Wait, I think it's best to follow. Julie is a good shepherd. Na naší Hobbit Unexpected Journey. Je to úplně úžasný, ta příroda, konečně se připravujeme v Anglii. Nebo ne, že bych si předtím nepřipadala, ale tohle to je to pravý ořechový. Já bych chtěla, aby se to cítilo teď, ten čerstvý vzduch. Ten les, ne, že bychom v Čechách neměli les, ale má prostě atmosféru. Nice. Hobbití cesta. Koukněte na to. Hlavně ta mlha. To je prostě úplně jak nějakého filmu. Tak snad něco uvidíme. Když ne, tak aspoň to si neprošli. Je stoupání a už jsme skoro tam. Made it. Yay! You made it! We made it!
mi tak chybělo. Tady ty výšlepy. Vždycky s bráchou takhle chodíme. Do hor. Do jezerek a tak. Ten výhled. To je úžasný. To je jako prostě v Game of Thrones. Lord of Rings. Hobbit. Všechno možné. Yeah. Good. Push. Nice. Jak by řekl Bo a ostatní, that's so sick. A mě se líko rozbily brýle. No. Okay, sick. And for snacks. I don't know if I can find it. Because I can't see anything. So, it has started, but like... Can you capture? I don't think so, because I can't see anything. I don't think it's like captured. I don't know, I'm not sure, but... I reckon, yeah. Bo has the best glasses ever. Oh yeah. Maybe, no. Oh yeah, no. This is gonna be fun. Ticho tady krásný. Úplně jenom si sem prostě chodit a nic nedělat. Škoda, že na tom foťáku to není vidět, ale tak prostě obývá slunce. Hey! How we watch solar eclipse. I don't know what's happening, but... Oh, hanging. Marco, run. What, on that string? Should we give him a clap? So you made it! Přišli jsme na taktiku, že musíme mrkat, aby jsme to viděli. Takže zkuste i mrkat takhle obrazovky, třeba to bude fungovat. Ale asi ne, zkouším to. Yeah. Yeah! Tady máme takový menší piknik, je bordílek a mlha už je úplně pryč skoro, tamhle uniká, uchází pryč, uchází a krás. A tamhle pozorujeme. Eclipse. Look at that. Yeah, I wish. That's like a slither, yeah. You see? Yeah, but not in the camera. Use those then. Oh yeah, I see a lamp blinking. Do you want to use those? I'm trying. Get creative. That's not creative. It's just to being hopeless. Julia is going to buy new shoes today. Yes, I am. Apparently. Yeah, no. Poor Julia. I wanted new shoes for a long time. Okay, so now you have the reason. Finally. I did that on purpose. Yeah, see, it's not in a mail. You wanted to come by car, but... Oh, shit, ma. Yeah, should we kiss? Yeah, please. I would, but he's too shy. Just do one. To see it. I do it. Cleve Hill. I'm gonna make you fall. Come on. Oh, you want it, huh? Come on. Kids. Oh, shit. Probably. Don't worry. No, I didn't. Yeah, that's friendship. I ripped your jacket. Don't worry. Check. No, I didn't. It's all good. I've already got enough for it. Don't worry. I've already got enough. That's enough for the trailer. Yeah, have a seat. Oh. And it's gone. Guys, so, I think, do you want to go? So, starting freezing. Not starting, we are frozen already. I don't really want to go. You can stay here and we are going. Okay, bye.
It was nice. Nice movie, cinema. Yeah. Last view. Poslední pohled. Trošku změna outfitu. Šmrzne. Cool steak. And again, Julia is gone. So funny, you like this sound. Hello. Malinky. I'm gonna do the same sound. Let's go. Tak a jsme zpátky na FCH, kde jsme vlastně ráno měli 5:50 sraz. A teď je kolik hodin? Teď je 12 za 2 minuty. Takže to byl docela hezký výlet. Teďko stavíme zrnu kolo a půjdeme asi na oběd. Perfektory.